to je moje potréninkovka. Je to proteinosacharidový nápoj, to je 2,5. Spolu s proteinákem je to vlastně jediný doplněk výživy, který beru. Mimo vitamíny a omega 3 mastné kyseliny. Lidi se na můj jídelníček hodně ptají. Tak se na to podíváme. Rybí tu kapslí. Každý, kdo se nesportu, ví, že to je celkem přínosný pro tělo. Dávám tak 2-3 kapsle denně. Ještě dám asaj. Pro lidi, co to neznají, jsou to takový brazilský bobule, trochu jako borůvky. A má to hovatsky blahodárné účinky na lidské tělo. Kuře, kejže, uvolčky. Bude kokosovou vodu. Po tréninku, když jsem vyschlý, tak je to paráda. Hodně borců to používá i třeba po vážení. U nás jsem ji moc nikdo neviděl. Kdybyste viděli, kde se dá koupit, tak napište do komentářů, co mě to zajímalo. Jeden pro potravinu, která hraje klíčovou roli v mém jídelníčku. Bez ní bych nebyl zdaleka tam, kde jsem. Mají tady i hipsterský vintage banány. Tak se tak jeden dám, protože jsem v hloubi duše hipster. Ráno nesnídám, dám si proteinák a banán. Základní pravidlo jezení banánu je nikdy nenavazovat oční kontakt. Tak teď nás čeká nejtvrdší trénink týdne a to je sparring. Většinou se jde docela z ostra, záleží teda taky jak s kým. Někdo do toho šlape víc, někdo míň, ale většinou spíš víc. Trénink vede hlavní kouč Henry Hooft, bývalý profi kickboxer, původem z Holandska, který má odboxováno přes 100 zápasů. Jedeme podle kickboxerské školy H Kickboxing, jejíž je Henry autorem. A lot of people call it here Dutch kickboxing, but H Kickboxing, the H stands for my last name, is a mix of the styles that I learned with all the great trainers and all the great fighters throughout the 35 years that I'm doing kickboxing now. Henry si na své značce dost zakládá. Vyžaduje po nás, abychom nosili uniformní úbor, co pro nás nechal udělat. The HK Bone shirt for me is very important. They wear my shirt, that's respect to me, respect to the place where they train. Henryho značka je ale víc než jen tričko. Jde o komplexní bojový systém, který klade důraz na práci se vzdáleností a na správný načasování úderů. A to jak při drillu, tak hlavně při sparingu. A o tom jde na dnešním tréninku především. Jsem pomlácený, ale cítím se naživu. Není nad ostrý sparring. Nic vám zápas nepřipomene líp.